Podle mě je důležité popřemýšlet o tom, do čeho člověk svou energii investuje, což samozřejmě neplatí jen v té profesní rovině. Já třeba měla celou dobu pocit, že tu svoji energii investuju úplně špatně, jelikož jsem spoustu času během studia trávila po nějakých brigádách a zkombinovat to studium s prací nebylo úplně jednoduché. Možná právě tam jsem zjistila, ale jak je důležité dělat to, co člověka skutečně v životě baví. Do laboratoře jsem začala chodit už v průběhu bakalářského studia, vždycky jsem se tam těšila, což se u spoustě těch mých brigád říct nedalo. A možná právě ten kontrast mě utvrdil v tom, že chci v oboru zůstat a ten obor dostudovat. Vysokoškolské vzdělání je jedna z mála investic, které má člověk vysokou pravděpodobnost, že se mu do budoucna zhodnotí. Člověk tam nějakým způsobem přirozeně získá celou paletu dovedností. Stejně tak jako v počítačové hře bojujete o to, abyste získali co nejširší arzenál zbraní, jelikož nevíte, jakého protivníka potkáte, tak právě i v té přípravě na zaměstnání by se měl člověk nějakým způsobem zajímat nebo starat o to, aby získal co nejširší paletu znalostí a dovedností, jelikož taky neví, která z nich se jim bude v budoucnu hodit. Asi málo kdo z nás chce se trvávat celý život ve stejné práci nebo na stejné pozici. Každý z nás se přirozeně časem růst a v oboru se posunovat. A právě tehdy se může stát, že se člověk bez vysokoškolského vzdělání jednoduše neobejde. Dostuduj, má to smysl.